Čau lidi, vítáme vás u dalšího videa a dneska budeme hrát Fortnite. A budeme hrát taky, že jo, nějaký ten parkour, proč ne? Dlouho jsem nehrál parkour, ale to se změnilo od téhle doby. Takže dodat start. Tak dobrý, že jsem dal start a schválně zase se mi podaří celou hru dohrát. Můžu natáčet jenom bohužel 15 minut a já ale nevím, proč můžu natáčet jenom 15. Ale už jsem se nenachytal. Hnedka. On mi to netrefilo, to je loserovský. Já neviděl, že to tam je. Haha. You are L. So where now? War Thunder no. Natáčím? Bez prdel. Jo, ano, natáčím. Ty jo. To zabije. Ale nejsem na konci. Jak? Kdybys tam věděl, ha? Mě lákají, abych vám řekl. Co? Aha. Už mi to někdo neřekne. To nám bez... To je easy. Nějaký koule. Ale to není fair. Dobrý, střemuje se. To skámo z water here. And water here. Já tam můžu spadnout. Jo, doslova. A tady už nemůžu spadnout. Kromě, že tam budu muset jít. A se nevědět. Jo, měl? Ty piču, ty piču. Ty, holy moly. Kolik jsem za to dostal levelu? To mě nebaví. To byl scam. Dá si Tomu jsem to lehko, ty vole. Já se bojím, že to bude koulouzavý někde. Easy, kámo. Hej, pomoz, to nechci. Hej, já umírám.
natočíme, protože asi to musím kontrolovat, pokud to bude víc než 15 minut. Teď to nemůžu dát na YouTube. A pak jsem natočil 2 videa, 1 video, 1 hodina, vole, a nešlo by to tam dát a já úplně co? Jako vyhrál? Já musím dát hard, kámo. Tohle musíme mi uznat jako ty vole, že jsem neseděl na místě a tohle. Dobrý, bude konec videa, jo. GG Alkone. Je to mega easy. To je taky easy. Co má na to být těžšího? To bude konec videa teda a zatím čau. Čau.